jsem slyšel, protože nejvíc, co mě pobavilo, pak bylo... teď nevím, jestli je hromadnej technický. A zrovna tě natáčím. Dělej. Hlavně by mi tam nespadl mobil, ty vole. Vy tam kácíte stromy a tady je napadanýho dřeva, ty vole. No. Jaký vole? Mezi auta? Jo. Ale potřebujeme někdo. Když se nebudeš vrtět.